já jsem Maky, vítejte vás dneska se u Robloxu ani Simíku, u Minecraftu a dneska si zase spolu zahrajem s Vendou. Ahoj, čus. Hi, necík. Jo. Jo. Jdem si teda připojit, dlouho jsme to nehráli, viď? Jo. A ty to máš nejradši. Jo. Mám to nejradši. Jo. Mohli bychom tam zkusit dát nějakou mapu, kterou jsme ještě neměli. To bychom mohli. Kterou jsme neměli. Já dám hospital, ale nevím. Dobře. Je tam hospital. Ok. Já jsem si dal nějaký teď... Máme, hospital máme. Ano, a teďka vůbec nevím, co si tam dám. Já jdu za quartz. A jinak dobře. Zvolil jsem si nový ty, nový očička, mám nějaký robotí oči. Nový očička, jo. No. Ozusu. Ježiš, vypadám jak ten, jak nějaký robot. Já zase tady jsem. Jo, už jsem tě viděla asi. Taký červený. Jo, ale absolutně nevím, kam půjdu. No, já tady taky tyhle docela jako pobíhám a vůbec nevím. Jo, tady jsem se předtím schovávala a vyhrála jsem. Cože? Počkej. Tak jo, jsou schovaný. Já nevím, jestli to je stejný blok, ale asi jo. Ale takový nápadný hodně. To se mi nelíbí. Hele, už jsou dva, ne, tři už jsou, jaj. Dobrý, tamhle jsou. Oni jsou pode mnou, protože v cajku, já jsem nahoře úplně. Jo. Počkej, to bych ji neměl říkat, viď? Dobrý, to teďka to jsem zdrhla a akorát se tady vynořil jeden, jako. Takže jsi nahoře, jo? Jo. Já bych chtěla někam zdrhnout, ale ono tady zrovna rozbitý okno, oni tudy chodějí. Čtyři už jsou. Motor je celkem rychle, já ti řeknu. Vybral jsem si blbej spot i blbej blok. Až tak? Jo. Předtím jsem si vybrala líp. Tady jsem stála. To se taky nelíbí, no. Jaká to je tady, celkem jsem podle mě vidět, podle mě. Podle tebe? No, podle světla, víš. Mhm. A my tady nemůžeme dávat taunty, že? Můžem. Máš to pod tím emeraldem. No, já právě emerald tam nemám. Ty nemáš emerald? Já nemám emerald. To je divný. Že jo. Oh, nemám emerald! Cápek už tady běhá kolem mě. Jo, mě teďka druhej okolo mě procházím. Ale dobrý, nějaký Kamil Martina. Kamil? Kamil. Oh, zdravíme Kamila. Tamhle máme dva. Dobrý, odchází. Kolikže jich máme? 6. Dvě minuty. No. Už mám meč. Ne, 2 minuty, 3 minuty ještě. Aha. Tak někdo tam dal, no to je jedno. Mám meč, ale emerald stále nemám. Zvláštně, mám emerald uprostřed. Já hon. Jsem mrtvá. To fakt? Jo. Oh. Jdem zabít Vendu. Ne. Takže seš nahoře, jo? Ne, nejsem. Jo, vidím. No, já tebe taky vidím. Jo? A jsem blízko? Nepovím. Nepovíš. Nepovím ti to. Jako jsem zvědavej teda, jako jak to dopadne teďko. Dobrý, teďko za chviličku jenom 2 minuty. Dobrý. Niko jsem zabila! Dobře. Co je? Mě si nezabila, ale mě zabil někdo jiný. Úplně náhodou za mnou prostě šel. A dement prostě do mě fláknul a hups. Hups, umřel jsem. Takhle to bylo? Právě, přesně. Jajajaj. Takže jsem umřel taky, tak aspoň nejsem sám. Jo, nevadí, jdem hledat. Ačkej, jeden leaves, dvě dřeva. Dřeva. Si můžeš schovat i za dřevo, jo. Jo, oni chybějí ty dřeva v těch gaučích nahoře. Jo. Pár jsem jich už našla. A mám blbě postavenou klávesnici, takže jsem si celou dobu úplně kroutila ruku. To vůbec nevadí, ale... Dobrý. Tady zatím nic, teda upřímně. Já teda nemůžu vůbec nic najít. Počkej, tady někdo je vedle mě. Myslíš? Někdo tady dává taunty a je to úplně nehorázně slyšet. Ne.
A nebo nevím, co to je. Jo, já už nemám, pardon. Já už nemám ty flákance. Energy. Mhm. Ano, flákance. Hol, tady flákám úplně do všeho a oni mi to nedovolej. Hrozný, co? Já tady taky flákám skoro do všeho, no. Blbý dřeva. Běď Vendo. No všechny nemám energii, do háje. Ale obešla jsem se na tady úplně všechno a zatím jako nic. Si půjdu ven. Já teda taky vůbec nemůžu nic najít, už jenom tři hydři. A je to pěkně na prd. Jdu ven. Dobře, já byl právě venku před tím. Teda takže... jdu spíš najít vchod ven. Vchod ven? Já už ho mám. Dobře, no, jednoduše oni vyhráli maky. Sakra. Tři, nevadí. By mě celkem zajímalo, kde byli, tyjo. Hele, nevím. Sakra. Doufám, že tentokrát dostanu emerald do ruky. Uvidíme. Ok, Vendo, co dáme teďka? No, Sunset teraz. Pripyat, to jsme tak, měli. Ne, tak jdem Pripyat. Ok, a jo, já si nechám dvě věci, co mám na sobě. Já si jdu podívat nahoru, tady jsem ještě nebyla. Ty jsi nebyla balkóny. Ještě nahoře? Cože? Ty jsi ještě nebyla? Ne, protože vždycky hned zašla hra. Aha, chápu. Ok, Sunset teraz máme teda, takže můžeš být, no, já budu melon. Co si dám? Proč mi to vždycky říkáš? Já nevím. To nevadí. Co seš ty? Neřeknu. Pověz mi to. Oh, hustá sprcha. Asi jsem tě zase viděla. Ne, nesmíš mě vidět. Ty tvoje oči tě prozradí vždy. To je špatný. Ale. Zase tak hrozný to není, si myslím. Ale jo je. Už víš, kdy budeš? Ne, půjdej pobíhám. Celkem jsem si dala blbej blok. No já taky, jako, sice jako jo, melouny tady jsou, ale nevím, kam se mám schovat. He, vidím tě. Čus. To seš ty? Jo. Tak počkej, pojedu spolu. Ale absolutně nevím kam. Ale nechci nic říkat, ale už dva umřeli. Sakra. Je tady blbej melon. Co jsi to říkal? Proč jsi říkal, že si dáš melon? Hele, tady bychom mohli být. Maky, počkej, já jdu sem. No, to je očividný. Jo, počkej, pojď sem a ty pojď na mě. Aha. Jde za mnou? Jo. Prdala. Já jsem se aspoň schoval. Do háj. Kamera! Jenže ty víš, kde jsem. Vůbec nevadí. Ježiš, já jsem na spawnu, kde se spawnujou. Prdala. Ajeje. Ale furt chodím. Dobrý, asi jsem se schovala. Dobře. A mám i emerald konečně. Na blbým místě jsem se spawnula a tady je taky týpek. Co, se divím, že máš ten emerald. Jak jako jsi mi ho zase nepřál? Jo. Ty jsi potvora. Jo. Tak jo, Vendo, jak vypadá ta situace? No já zdrhám. Zdrháš? Ne, Vojta, furt jsou. Jak to, že ti zdrhá, jak to, že zdrháš? No já jsem se chtěl schovat jinam, protože tady teda jako ten cápek byl a věděl o tom, že tady jsme dva. Myslíš? Já si myslím, že tě neviděl. Nebo běžel za tebou? Moc ne, ale dobrý, už mám meč. Já taky, překvapivě. Chtěla bych dát nějaký town, ale jsou tady okolo mě. Dobrý, já jsem se schoval. Jo, super, už jenom čtyři. Dva melouny vedle sebe. Sakra, sakra. Ten týpek tady je a vypadá podezřele. Já jsem dal lamu, taunt. Já nemůžu, já jsem na spawnu. Já chápu. Takže jestli umřeš, nejsem na spawnu. A, ne, vůbec, nepůjdu se tam vůbec kouknout. No, teďka jsem byla hodná, řekla jsem ti, kde jsem. Už jsme jenom tři. A to seš ty, já a ten týpek, co je tady vedle mě. Oh. Dobrý, co? Schválně, jsem docela a to zdravý. Jsme tři melouny. Aha. To je trochu blbý. To teda jo, dobře, všichni po melounech. Jo. No dobrý, jako u mě tady nikdo není. No ne, proč jsem to zrovna řekl? Zrovna tamhle vidím další dva. No, nevím, jeden tady je tady a... Maky. No.
Moji jsou tady, ne, dobrý jde dál. Kolik jich tam máš? Dva, teďko jdou ke mně, třetí je tamhle. Ano. A vidíš nějakou Dania nebo Daria nebo co takovýho? Hele, ne. Ne? Nevidím. Tak to je jenom u mě. Nějakýho Tobia? Takový to je jich tady 8 a vidím 3, 4. Já teďko 2. Já teďka 3. 4. Jednoho. A už ani jednoho. 2, 4, 5, ne, ne, našla jednoho. Sakra. Aj. No, jsem mrtvá. Ne. Jsme mrtví, oba dva, takže jsi poslední. Ne, do hajzlu. To se mi nelíbí. Jdem najít Vendu. Budeš říkat přihořívá? Ne, nebudu ti říkat přihořívá. A proč ne? Nebudu. A proč ne? Ale jednou už ti řeknu, nejsem tam na tom místě, kde jsem byl. I tak to zkusím. Fakt tady nejseš. Ne, nejsem. Já jsem zdrhnul, protože já jsem... Takže mě nevidíš? Ne. Já jsem právě zdrhnul právě, protože to jako... Tam to bylo moc riskantní, protože jsem věděl, že vidíš. Tam budeš. Jo. A jsem blízko? Ne. Jseš daleko. Jsem daleko, jo. Kecáš. Že jo? Jseš daleko, ti říkám. A ty jsi ještě nějak potichu. No, protože ti to nechci prozrazovat. Takže jsem blízko. Jo, už se přibližuješ. Už se přibližu? Aha. Kecáš. Teďko nevím, teďko jsem se ztratila. Ale dobrý maky, jenom v pohodě, byl jsem v té místnosti. Ty seš čupka! V jaký, v té klasický? Jo. Ty seš potvora. Já jsem vyhrál. Ty seš potvora, že já ti věřím. Já bych tě tam viděl, jak jsi tam kolem mě běhala. O, seš tam dvakrát. Jo. Hustý, hustý. Já jsem právě viděl, jak jsi tam kolem toho běhala. Já opět, no ne, ne, nejsem tady, nejsem tam. Příště půjdu tam a kašlu na tebe, co říkáš. Dobrý, jo, ale jsem tam dvakrát, jsem rád. Udělal jsi moji taktiku, co jsem dělala já předtím. Jo, přesně tak. Humbug Street. Humbug Street? Humbug Street. Tak dáme Humbug. Nebo Humburg. Humbug nebo Humburg? Tam je Humbug. Dobře. Play. Ok, takže co budem? No. Jukebox. Já jdu jako tu klasiku. Takže bookshelf? Ne. Envelka. Nebudu ti to říkat, nejsem Envelka. Ježiš, jak má jedno voko. Víš, že tě ale poznám podle očí? Už tě vidím. Sakra. Crafting. Ty seš taky crafting. Nejsem. Co seš? Cože? A co seš? Neřeknu. Proč mi to nechceš říct? A proč bych ti to měla říct? Proč bych ti to měla... Co? Proč bych ti to měla říct? Je takhle, no. Proto. Ne. To myslím, že není tak nápadný. Ona jde za mnou! Jo? Maky! Ano? Ona jde za mnou. No, jsi schudinko. Strhám. Dobrý, nikoho nevidím. Takže seš crafting. Je celkem blbý, když mi to... Můžeš mi to vlastně říkat, protože já tě poznám podle těch očí. No já, no vlastně pravda, sakra. To je blbý, co? Příště musím dát ty normální, abys mě nepoznala. Jako jo, asi to bude lepší. Na 100%. Ale vidím bookshelf. Ural Nikita 59. Ural? Ural Nikita 59. Já tady nemám nikoho, takže jsem rád. Já ji vidím. Ale jako poskakuje tady asi hned venku za barákem mým. Jo, už jsou dva. Aha, teďka někoho zabila. Nějakýho Tobiáše. Tobiáš? Teďka ji vidím za oknem. A zase někoho má. Ta je nějaká dobrá. Jo, tady už taky vidím někoho. Toho Urala vidím. No, Ural Nikita 59 nebo co takového. Teďka nevidím nikoho. Vidím. Bože. Sakra, ona chodí tady furt okolo. Ne, teďka už je daleko. Ne, zase ten druhej. Běžte pryč, já chci něco pustit. Dva tamhle mám. Dobrý, moji jsou daleko, takže doufám, já že... ne, já je mám blízko. Ty o, máš blízko? Cože? Ty je máš blízko, jo? Jo. Tak aspoň vím, kde seš. Nevíš. Vím. Nevíš. Vím. Nevíš. Říkala, a někde tady vedle vím. Mě slyšela jsem nějaký, nevím, divný zvuk jsem slyšela.
Taky to, nevím, co to bylo, byl to divný zvuk. Dobře. Já běž, šmaria. Na blbým místě jsem. No to je úplně vedle mě. To fakt? Jo. A kolik jich je vedle tebe? Jeden určitě, ten je úplně na blok ode mě. A furt tady chodí, běž pryč. Dobrý. Jako na fére, já tady nemám nikoho. No, sice, já tady mám úplně všechny, takže nemůžu nic dávat, že jo? Sice jako je vidím. Ježišmarja, co tady běží? Ale nejsou u mě. Tady se teďka někdo schoval. Ale byl tam, šedá vlna tam byla? U mě ne. Jako já myslím, že jsi si ji mohl dát. Asi jo. Protože tady teďka tady si jedna šla soupnout. Je to možný, podle mě. Takže když umřu, tak vím, že tady někdo se mnou bude. Jo, že se ho rovnou půjdeš si vzít, že jo? Ano. Hože. Minuta 20, to je super. Zatím úplně v pohodě, bojte, jí to si dávají zase nějakou... už utíká. Ne, tak je to Envelka. Aha. No já tady, a utíká dál. Já tady vidím nějaký cápky, jak tady prostě si dávají... Prostě... Oni flákají do sebe. Fakt. Jenom prostě jsou ve prostřed a koukají na sebe. Koukají na nějakou holku. Ježiši Kriste. Koukají na nějakou holku? Jo, jedna holka a kolem ní jsou tři lidi. Aha. Můžete proč? Sakra vysvětlit, proč to takhle... Já nevím, nechci se k nima přidat. Ne, oni balej prostě. A nechceš se přidat? Ne, to je dobrý. Škoda. Cože? Ne, nefera, oni balej prostě. Moji tam kolem ní furt skáčou. Teďko už ne, jo, teď zase jdou za ní. Ježiši, tak to je dobrá hra, musím říct, no. Tady jsme zastihli balení Minecraftové holky. Ježišmarja. Já jsem tady koukala jak vocas, takže nechcete vidět na kameře. Já se to těším. Nicméně máky 20 sekund, takže už asi můžu vyběhnout. Super. No. Já už vyběhnu, já už já to budu běhat. A mých tady 6, 5. Já už běhám, dobře. Jak magor. Tak běhej. Kde seš? Envilka s mečem v ruce. V baráku jedním. Aha, no tak nic. A stoupla si na stůl. Dobrý. Jo, to byl ten modrej. Je, vy jste tady. Za oknem jsem byl. Oh. Vidíš to? Vidím, já tam byl dvakrát, heč. A já jsem tady jednou. No, já byl dvakrát. Ok, lidi, to bude pro dnešek vše. Doufám, že se vám to líbilo. Jednou jsem vyhrála. Hej, Vendo, kolikrát jsi vyhrál ty? Dvakrát. Čupka. Doufám, že v dalším díle to bude taky fajn a musí tam být větší ta akce. Jo. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.